Dobrý den. Rád bych zde přivítal pana Aleše Valentu, známého především jako profesionálního akrobatického lyžaře. Dobrý den. Rád bych se vás zeptal, kdy jste s lyžováním začal? Bylo to od malička nebo až od pozdějšího věku? Já jsem začínal přibližně v 7 letech s lyžováním, ale zároveň v té době jsem začal také s gymnastikou a k akrobatickému lyžování jsem přišel potom až někdy v 15 letech. Zajímavé, děkuji. Proč jste si vybral zrovna lyžování? Čím vás tak okouzlilo? Mě okouzlila více parta, nežli ten sport jako takový. Na střední škole jsem potkal kamaráda, ten mi představil akrobatické lyžování a když jsem přišel poprvé do klubu, tak holky a kluci byli výborní. Děkuji. Báli se o vás rodiče, když jste se věnoval akrobatickému lyžování? Přeci jenom je to trochu nebezpečné. Báli se a poprvé, když se přijeli podívat na závody, tak se mi moc ten skok nevydařil, dopadl jsem na obličej, začala mi téct z nosu krev a maminka se otočila se slovy tohle nemusím a odešla. Ale fandili mi. Děkuji. Co považujete za svůj největší sportovní úspěch? Za svůj největší sportovní úspěch považuji to, že se mi podařilo skočit skok, který nikdo jiný předtím skočit nebyl schopen. Děkuji. Vím, že pracujete jako moderátor. Proč se s lyžováním skončil a začal s touto novou profesí? Skončil jsem proto, protože už jsem byl starý a bolavý. A potom přišla vlastně nabídka z rádia, jestli nechci být moderátorem. A protože mám rád nové výzvy, tak jsem to přijal a doteď jsem vlastně moderátorem. Dobře, takže vám to někdo nabídl. Nebylo to tak, že byste si to sám vybral? Ne, já jsem nikdy neměl ambice být moderátorem, ale přišla nabídka a jak jsem říkal, protože mě baví se zlepšovat, učit se něco, tak jsem to přijal s tím, že vždycky můžu skončit. Děkuji. Věnujete se nějakému sportu v současnosti? Věnuju, stále samozřejmě lyžuju, ale už nedělám moc skoky jako takové, akrobatické, ale hlavně hraju hokej a občas jdu zahrát i tenis. Moc vám děkuji za rozhovor. Přeji vám hodně úspěchů do budoucna. Já taky děkuji, ať se vám daří.